Dobrý den, jmenuji se Tomáš Krajčinovský a zabývám se BIMem. Při normální situaci bych nejspíš někde teď přednášel na konferenci a diskutoval s vámi, co vlastně ten BIM vůbec je. Bohužel to ještě nějaký čas zřejmě nebude možné, tak právě proto, abychom spolu nestratili kontakt, jsme se rozhodli s vámi komunikovat online. V dnešním prvním vlogu z obýváku nakousneme několik témat, nebojte se, ale v dalších videích se jim budeme podrobně věnovat. Taky se vám někdy stalo, že po vás někdo chtěl jeden kus BIMu? Nebo jste si dokonce sami mysleli, že si jeden kus koupíte v nějakém obchodě s inovacemi a najednou budete připraveni? Pokusím se vše uvést na pravou míru. Když mluvíme o inovacích, vždycky je to spojené s informacemi. A právě informace jsou prvním z pilířů BIMu a jejich neoddělitelnou částí. Tady vidíme klasickou podobu předávaných informací. Ano, i v dnešním digitálním světě je na papíře. V určitých momentech je samozřejmě papír a tužka i dnes nezastupitelným pomocníkem, například při skicování domu, ale není vhodný třeba při koordinacích. Informace ve stavebnictví mají celou řadu podob, ať už se bavíme o fotografiích, grafech, tabulkách, ale právě i třeba BIM modelech. V dnešní době pořizujeme totiž obrovské množství informací pomocí spoustu nových technologií, jako jsou drony, různí roboty, čtečky a další. A abychom se v těchto informacích neutopili, tak nám pomáhají různé systémy se v nich zorientovat. Virtuální realita, umělá inteligence, ale i třeba právě ty BIM modely. Jedním z reálných BIM modelů, kde se pořizovaly informace a jakou měly podobu, bych vám právě ukázal na této zrekonstruované administrativní budově. Právě tady měly informace o stavbě různou podrobnost a formu během jednotlivých fází projektu. Model byl členěn na jednotlivé profese, všechny výkazy a výkresy se získávaly pouze z jednoho BIM modelu. Během stavby sloužil ku příkladu pro koordinaci. Celý záměr využít všechny tyto informace byl dostat se k datovému dvojčeti stavby a to využívat pro získávání platných informací právě ve správě budov. Tady už se vlastně díváme na podrobný BIM model stejné stavby, který byl ve fázi realizace postupně obohacován právě o ty jednotlivá platná data a informace. Například předávací protokoly, informace k jednotlivým prvkům, revizní zprávy a mnoho dalších informací. Jak vidíte na tomto videu, model je opravdu velmi detailní. Bavíme se o vzduchotechnických jednotkách, bavíme se o vedeních, bavíme se o stavební části a komplexní vybavení budovy. Data o budovách nemusí být vždy šíleně sofistikované. Občas postačí udělat si v nich systém, pořádek. Zde například tak jednoduchému modelu jsme připisovali informace v různých formách, fotografie reálných strojů, jejich produktové listy jsou napárované s konkrétním prvkem do modelu. Nebo přístup ke všem výkresům v podlaží. Tato přehledná struktura informací nám právě umožňuje jejich plné využití. Informace nemusíme využívat jen v ultramoderní stavbě, ale i v historických. Celému procesu se říká pasportizace,
neboli přenesení reálného stavu budovy do virtuálního světa BIM modelu. U takto historických budov je potenciál využívání informací možná ještě hodnotnější než u nových. Děláte si databázi informací přímo u zkoumaných soch nebo sloupů. Vedete si tak skutečnou evidenci o budově a pokud by se s budovou něco stalo, vyhořela, spadlo na ní letadlo, můžeme ji pomocí BIMu, respektive BIM modelu, obnovit do posledního detailu. Data zpracovaná v různých softwarech může BIM technologie přečíst a zpracovat. Dá se říct, že díky existujícím OpenBIM standardům a formátu IFC můžeme dnes přečíst a pracovat s daty vytvářených v různých softwarových nástrojích. Vytváření modelů a práce s informacemi je převážně dlouhodobý BIM proces. Jedná se zcela o novou metodu práce. Vede k vytváření digitálního dvojčeté stavby, se kterým pracujeme od začátku návrhu až po fázi správy budovy. Transparentnost a spolupráce vede k excelentním výsledkům, lepší orientaci v budově, lepší naceňování, transparentnost a otevřenost informací. V tomto procesu značnou roli hrají taky náklady během celého životního cyklu. BIM je odpovědí, jak snižovat náklady, zejména v poslední fázi užívání budovy. Je totiž obecně známo, že při provozu se spotřebují celé 3/4 nákladů na budovu během jejího životního cyklu. Je tudíž logické, že pokud chceme něco zlepšit, musíme pracovat se všemi fázemi, ale ta provozní má v tomto ohledu největší potenciál. Co je podstatné v procesu práce s BIM? Základní podstatou výhod BIM je přenos informací. V procesu stále kolují informace a data. Je důležité tyto data neztrácet a mít k nim pořád přístup. Důležitá je týmová spolupráce a přistupování k datům tak, jak jsme zvyklí. Pracovat s informacemi, které jsou pro nás klíčové, a tyto informace sdílet s naším týmem. To je třetí pilíř BIMu, neboli sdílení. Jedná se o určitou změnu myšlení. Měli bychom šerovat informace tak, jak jsme zvyklí. Z Facebooku, z Instagramu nebo z dalších. A nejen data v cloudu, na to jsme poměrně zvyklí, ale taky postupy, myšlenky, komentáře a další. To docílíme týmovou spoluprácí rovnocenných členů týmu, projektantů, zhotovitelů, investorů, dozoru, správců a facility managementu. Všechno v reálném čase na stejných datech. Jednou z priorit projektu je vytvořit kvalitnější a přehlednější způsob práce, stejný pro každého člena správcovského týmu. Učíme správce zapisovat a připojovat informace přímo do modelu pomocí struktury pinpointu, který slouží jako jednoduché CDE. CDE společné datové prostředí. O tom, jak BIM může fungovat v praxi, je názorné video od asociace Building Smart. Odkaz na něj vám dáme dolů do popisku. Ve 4 minutách je zde shrnutá cesta od návrhu přes realizaci až po fázi užívání budovy. Vše za přítomnosti BIMu. Na závěr bych chtěl zdůraznit důležitou myšlenku. BIM není jenom Building Information Modeling, neboli informační model budovy, jak se zpočátku zkrátka překládala. Čím dál více vnímáme BIM komplexněji jako Better Information Management, který se skládá ze 3 pilířů. A to jsou právě data, procesy
a sdílení. A abych odpověděl na otázku, kterou jsme si podkládali v úvodu, jde koupit jeden kus BIMu? No, úplně nejde. BIM totiž není jeden software nebo jeden soubor. Jak jsme si ukázali v předchozích 10 minutách, BIM je cesta a proces, který si zaslouží individuální přístup. Pokud se vám naše video líbilo a rádi byste se o této cestě dozvěděli více, nezapomeňte nás sledovat i nadále. Můžete nás kontaktovat prostřednictvím našich webových stránek, odkaz na ně najdete v popisku pod videem, nebo můžete kliknout pod videem na tlačítko odebírat, ať nepromeškáte další díl vlogu. A za komentáře a zpětnou vazbu budeme samozřejmě moc rádi a těšíme se na vás příště a mějte se fajn. Děkujeme.